Také se vám nepovedlo dodržet to, co jste si přece vzali? Pokud je to tak, jste tu správně. Mé jméno je Majuli a vítejte na mém kanále. Co opravíme, je náš časový horizont. To, že se plánuje na rok dopředu, je trochu špatně. Dobře, můžete plánovat na rok dopředu, ale komu se to reálně povedlo? Já navrhuju plánovat na čtvrt roku dopředu, protože to je taková reálnější část roku. Navíc těch 90 dní, přibližně 90 dní si dokážete líp představit a dokážete s nima tudíž i lépe pracovat. Není to jen můj výmysl, to, co vám tady teď říkám, ale velké firmy, jako je například Google, pro své zaměstnance, že si stanovují čtvrtletní cíle hry. A proto mě napadlo z toho udělat charakter sheet, který vám zdarma poskytnu k tomuto videu. Který vám zdarma poskytnu v tomto videu dole v podpisku. Chci začít být konzistentní tady na YouTube a proto jsem si vytvořila postavu Ada et Astra. Samozřejmě, že je společenská a je nadšená pro to, co dělá, ať už dělá cokoliv. Teda téměř cokoliv. Její problém je, že neumí mluvit na kameru a to se snaží zlepšit. Aktuálně se nachází v levelu 1. A povoláním je tvůrce. Mám tu hned několik povolání, ze kterých můžete vybrat. Je to jako sběratel, soutěživý typ, tvůrce, vypravěč, vtipálek, šéf a sportovec. Quest se jmenuje Nenechte se ponížit na YouTube. Cíle, co si postava přeje, je si zlepšit svůj výstup před kamerou. Co postavu žene dál? Baví posouvat své Co postavu žene dál? Baví sdílet, co postavu žene dál. Baví jí sdílet její nadšení pro věci dál a své poznatky a tak dále. Jaké jsou její krátkodobé a dlouhodobé cíle? Pro Adu to jsou 2 cíle konkrétně. Jeden je natočit 3 videa za čtvrt roku, což dělá 1 video za měsíc. A naučit se pořádně mluvit před lidmi. Jaké jsou k tomu kroky? Připravit scénář, natočit to video, sestříhat ho a znovu to opakovat pro video 2 a 3. A co je důležitý, je jak si ten cíl rozvrhnout. A to budeme vyplňovat od začátku. První částí takového questu je hlavní cíl. Ten se dělí na fakta, pocity a funkce. Fakta. Co se stane, když mi ten cíl vyjde? Například budu mít natočený 3 videa, naučím se nějaké základy stříhání, naučím se trošičku se zlepším mluvit trošičku se zlepší můj mluvený výstup před kamerou, najdu třeba nějaké nové odběratele a třeba se také naučím učit ostatní. Proč to chci dělat? To bych zahrnula mezi fakta. A není to jako chci vydělávat strašně moc peněz, abych byla bohatá. Ale proč chcete být bohatí? Chcete být nějakým způsobem
dělat to, co vás baví, nebo co vás vlastně baví a proč to chcete dělat. A je důležité se ptát tak dlouho proč, dokud nepřijdete na to, co vás doopravdy baví. Mě třeba baví předávat své myšlenky a nápady a tak poznatky dál a dál. A pomoct tím posouvat se ostatní. Osity z toho, až toho cíle dosáhne. Tak samozřejmě nadšení pro další tvorbu. Radost z úspěchu, to máme přece všichni, když se vám něco povede a nějaké pochopení toho, jak to funguje. Jaké to bude mít funkce v našem životě. Tak určitě poznám nové lidi, budu mít nějakým způsobem zdokumentovanou mou cestu. Je to vlastně takový videodeník, nebo nějakým způsobem možnost, jak zaznamenávat svůj život a i to, jak se posouváme. A samozřejmě další funkce je, že získám nové dovednosti, protože mě baví se učit novým dovednostem a k učení patří i toto dál sdílet. A proto jsem se rozhodla založit kanál na YouTube. Kroky už jsem zde zmiňovala a je to připravit scénář, natočit video, sestříhat video a publikovat ho. A to samé opakovat pro video 2 a 3. Jaký je harmonogram? Takže duben první video, květen druhé video, červen třetí video. Kdo bude mou podporou? Kdo mi pomůže s naplněním mého cíle? Kdo mi pomůže, když nějakým způsobem vyhořím nebo si nebudu vědět rady kam dál a tak dále. Pro mě je to například můj táta. Nebo mý přátelé a nějakým způsobem si to budu zaznamenávat do obsidiánu. Akce. Kdy to plánuju dělat? Každý pátek až neděli plánuju napsat scénář, vymyslet idei, udělat náhledovku a takové ty věci kolem videa, jak už jsem zmiňovala v krocích. Nebo zodpovědnost je o tom, jak se donutím dodržovat svůj návyk nebo kroky k svému cíli. Samozřejmě určitou roli hrají lidé zde na YouTube, jako jste vy. Potom samozřejmě táta a další věc znám v obsidiánu, který mě motivuje a pomáhá mě pokračovat v mých návicích a tak dále, pokračovat dál. Co se stane, když se mi cíl nepovede? Protože je důležité nějakým způsobem zahrnout i to, co se stane vlastně, když se mi to nepovede. Tak zaprvé budu pokračovat pravděpodobně ve svých ostatních konících, takže se vlastně nic nestane. Stane se to, že nebudu publikovat nic a svět se taky nezmění. Nějakým způsobem se s tím holt vyrovnám a třeba to zkusím znova. Tímto doufám, že vám video nějak pomohlo a taktéž bych byla ráda, kdybyste mi dali like a třeba i odběr. Budu moc ráda, moc mě to podpoří. Navíc určitě si stáhněte šablonu charakter sheetu, kterou jsem si pro vás připravila. Doufám, že mělo by vám to pomoct. A ahoj, uvidíme se u další.